Tak jo, parto, vidíte zpátky na kanále Ten velký a ten větší a my dneska budeme dělat něco, co opravdu dělat nechcem. Nechci k tomu nějak vyjadřovat, já jsem s tím nesouhlasil nikdy. Nikdy jsem neřekl, že to chci ochutnat, ale... No možná jo. Já už si to nepamatuju, ani si to nechci pamatovat. Ale vím, že si hodně lidí o to psalo a dokonce dost lidí nás do toho nutilo. Tak jo, parto, i když neradí, jdeme na to. Tak jo, hele, co tu máme? Máme tu salchip. Ten, když otevřeme, salchip určitě už jste to viděli u lidí, že jo, žrali to, chálovali to, nebylo to dobrý, někdo se z toho dokonce pozvracel, nejde to spolknout a údajně to chutná, jako když si do pusy dáte 3 lžíce mořské soli. A co obsahuje krabička? Zase je tady salchip, který je zase zabalený. Pak je tu černá rukavice, která je teda úplně jiná a teda obrovská, jako na můj vkus teda, než byla v tom hot chipu, který jsme chálovali. Jestli jsi to ještě neviděl, bych se na to video okamžitě teď podívat. Není to odpadkový koš tohle. Jako já si myslím, že to je na to, že... Ne, já si, víš, co si myslím, ne, že to já vím, no co to je, já vím, co chci říct a je já to jako letadle, že jo? Jo, já si myslím, že kámo, ty tam prostě dáš tu ruku, sežereš to, vezmeš si to a už se připravuješ prostě. A prostě, jestli naplníš všechny prsty, tak si vyhrál. Vlastně pravidla u hot chipu byly jednoduchý, otevři směs a přeži. A tady vlastně žádný pravidla nejsou, takže podle mě je to prostě jenom o tom přežít a zkusit to smysl dojíst. To, co tady máme, nebo jsme aspoň měli taky pití, ale už ani to tu nemáme. Takže máme, jo, tady ho mám, aha. Takže máme tu prostě připravený pití, já už to takhle instantně otevřu. Zkusíme to nezdržovat. Já totiž takhle, a já si myslím, to... že je dobře, že jsme si vzali jako skleničky. Já myslím, že je dobrý, že to bude pít rovnou jako z flašky, protože máme litr a půl, že jo, přibližně na to, aby jsme se z toho dostali. Já popravdě jako pálivý miluju, pálivý je super, ale vlastně já ani nevím, jak na tom jsem seslaný. Já to nevím. Já nevím, co to se mnou udělá. Já nevím, jak mi to bude chutnat. No takhle chutnat mi to nebude. To nevíš. Třeba to bude dobrý. Ty no, to. Třeba ti to bude chutnat stejně jako ty penisové bramburky, které jsme tady chutnali posledně. Jo, mě chutnalo, no, to chutnalo to běhera. Mě chutnali. Jako vždycky. To si myslím, že na druhou stránku super, tak máme asi tak první video, kde neochutnáváme něco pálivého. Pokud si do toho nedáme, já mám nápad. Ne, ne. Prosím, dej si tam štipec vomáčky. Ty už si máš zkušenosti. Ale ty ne právě, možná bys to měl zkusit. Ne, to tak, chceš se to jako není dobrý tady u toho to dělat. Pojďme to sníst. Ale já už jsem to otevřel. Tak to krát seš, hele, to než já. Já už vidím, kámo, jak to vypadá. Počkej, já to musím. Tady jsou to, v rohu je to. No já vím, ale já jsem to... Chceš to otevřít? No prdele. Tak jo, proto už to povedlo dokonce otevřít i Taurusovi, což je super. Já to teda dneska vezmu do pravý ruky. A jako první, než to vyndáš, jo, čuchni si k tomu. Já už jsem to udělal teďkon. A já musím říct, že to smrdí jako strašně. Smrdí to jako sůl. Ale, fakt divný. Ale jako hodně, hodně soli. Nic, hledem to vyndat. Kámo, je to tvrdý, tlustý brambůrek. Kámo, mně se to nedví. Já to nechci jíst. Kámo, čuchni si k tomu teď na ostro, jakože... Kam mě už to má teď prohání. Víš, co mi to přijde, jako takový ty solní lázně. Jako jíst se to, může se to vůbec jíst? Není to třeba na vaření nebo něco? Já nevím. Hele, já doufám, že to bude. Hele, je to prostě salt chip challenge a je tady Warnung. No, je to v němčině. Já nevím, já tomu nerozumím. Hele, první, co teda asi uděláme, že to zkusíme jako, já mám chuť se dát jako půlku. Já, ne, hele, to už jako když to máme, tak to sníme celý, ale jenom to, já to rozpulím zase, protože jo. Já, jako, když se to bude teda. Jo, kámo, ono to je, jako ono to jde úplně snadno. Jo, tak ono to vypadá, že to je tvrdý. No, ty vole, to je jenom sůl, tam není žádný čip, vole. Jako, vypadá to, já jsem ukázal na mikrofon, vypadá to takhle, jako vevnitř. Je to prostě, jak kdyby tam byla nějaká, jako mikrohmota, která je prostě fakt, jako... obalená jako v soli. Ne, to je jenom sůl. To je prostě jako jenom sůl. To je podle mě navlhčená sůl,
na jako kterou ubrousek. Se sypala další sůl, která se navlhčila a na to se nasypala další sůl. To vole, to nic jiného není. Hele, já rovnou otevírám. Já nevím, jestli je dobrý mít perlivý pití, kam. To tam nepíšou. Nechci si to vyměnit. Nechci. Ty máš taky perlivý. Ale ty máš jemně perlivý. A ty máš, ty vole. Hodně perlivý. Úplně jedno. Ne, pojď si to vyměnit. Nechci. Já nechci hodně perlivý. Já mám rád tohle limetku a citron. Tady je kámo pomeranč. Nemám rád pomeranč. Od kdy? Nevím, teď, poteď, čau. Já to nechci asi, jdem do toho, kámo, to je horší než ten hot chip tohle. Já nevím, co od toho čekat. Ty emoce, co mám jako předtím, než to chci sníst, jako to, co se jako odehrává uvnitř mě, tak prostě vím. Jsou horší než ten hot chip. Jo, že ten hot chip prostě ví, že jako spolkneš a bude ti to prostě pálit. A bude to prostě to, a tady to, a jako prostě nevím, jako do čeho jdu. Já taky ne, je pravda. Já, takhle, ještě předem se omlouváme. Jestli tam bude nějaká cenzura, tak je to z toho důvodu, že jeden zvrací. Máme připravený kýbl, to říct, tam je připravený kýbl. Kamo, a když ti budeš chtít zvrat, tak mi to řekni, že přeze mě to bude jako blbý. Pro tebe. No pro mě, no. Hele, já to nechci ochutnat, jdem to ochutnat. Jdem na to, jdem ne, do toho. Jdem do toho. Mě se normálně už tady, úplně se mi to svírá, jakože prostě pusa už mi se připravuje jako na nejhorší. A zkusíme jako vydržet nějakou dobu bez toho, nebo to prostě jako challenge je prostě sníst to. Challenge je to sníst, já si myslím, že challenge bude to sníst, jakože fakt sníst, spolknout to. Není tam nic přežít, není tam nic nepí prostě, nebo... Fakt si nedáme půlku jenom. To je furt smlouvá, ne? Ať už se jedná o pálivý nebo o slaný, vole, tak... Čtvrtku. Ne, dáme to celý. A já to odpočítám, jo? Ty vole. 158. 157. 3, 2, 1, ještě ne. To je... Ne, pojď, 3, 2, 1 teď, jo, ale opravdu hotovo, naschrnu, jo, prostě. Není to inkantáre. Okay, tak takže zdraví, jo. 3, 2, 1, teď. Kohmuchmu. To je strašně hnusný. Parto. Povídej něco. No. Bylo to slaný. Musím říct, že to bylo slaný. Já vlastně jako nevím, co bych k tomu řekl. Ten konec. Ten začátek. Začátek je jako byl výsledku docela v pohodě. Pak jsem se dostal k nějaký jako druhý chuti slanosti. Nebo druhý fáze slanosti. Kterou jsem jako doteďka asi neznal. Ještě se mi nestalo, že bych někdy něco tak slanýho, že bych to fakt nemohl jako spolknout. To se mi fakt nestalo ještě. Mě chce blade. Co se ti blade? Jo. Jako vypadáš blbě. Já rozhodně vím, že tady to už nikdy nechci zkusit znovu. Musím teda říct, že i mě jako trošičku pálí krk a jako bolí mě huba. Jo, to je jako štípe krk. A normálně bolí i patro, ale myslím si, že, jako, že to je takový trošku víc agresivní.
No takhle, jako vím, že dneska už nic solit nebudu. Kámo, já si myslím, že do konce měsíce. Nebo do konce roku. Hele. Já budu mít co dělat, abych se ještě nepoblil. Podle mě teda. Protože tohle bylo fakt hnusný. Tohle je fakt hnusný, no. Jako tohle, jestli někdo chce zkusit, jenom jakože... Já ani nevím, jestli to doporučit nebo ne. Jako ne. Za mě nedoporučuju. Není to prostě jako dobrý. Není to jako vůbec jako dobrý. Já se jdu vyblejt. Já teda jako musím říct, že... se omlouvám, já jenom slyším zvuky od záchodu. Ten samotný čip sám o sobě má 5 gramů hmotnosti. A ve výsledku na celých 5 gramů bylo použitý 2 gramy soli. Podle energetických, teda podle nutriční tabulky. Tam byly 2 gramy. Takže přibližně 35% celé tvý váhy je jenom sůl. Ale mně přijde, že to je jako blbost. Protože jestli co tam jako je jinýho, když tam není sůl. Protože tady jako žádný jiný složení jako úplně není. Nicméně, já jsem rád, že jsem, takhle, jsem rád, že jsem to zkusil. To určitě jo. Nebylo to dobrý, ale čekal jsem to možná o trošku horší. Radim, si myslím, že to snáší trošku hůř než já, ale myslím si, že k tomu má asi nějaký důvody. Uvidíme, jestli bude mít třeba nějaký vyjádření. Tak jo. To bylo hustý. To bylo lepší, kámo. Je to lepší? Je mi 1000x lepší. Tak jo, parto, jsem zpátky a rozhodně to nikomu nedoporučuju. Byl jsem to vyhodit ven. Já jsem s tím trošku počítal, že se to stane. A už jenom tady, když jsem asi po třetí polknul, když jsem měl ten chip, který vlastně se mi strašně napustila jakoby pusa tou vodou, nebo tou tekutinou, nebo těma slinama. A po třetí jsem polknul, tak už jsem cítil, že to jako je problém. To jako je problém, že já jsem z toho chipu vyhodil sem do kýble. A v momentě, když jsem se pak ještě jako napil, já jsem ani chvilku nemohl ani jako dýchat. No jasně. Protože jsem se jako stoupnul, říkám, hej, to je jako problém. Myslím, že jsem jako dostával jako do plic ten vzduch jako po kouskách a ne prostě jako normálně. A ne, nedoporučuju, nejeste to. A tu firmu ať zavřou nejradši. Já jsem si teda musel do rukavice odplivnout. Protože já jsem měl fakt plnej jako rosol na jazyku a já jsem to musel odplivnout, protože mě to nešlo spolknout. Jakože fakt to nejde polikat. Takže jsem si odplivnul, zapl jsem to a jako v pohodě, ale fakt je to nepříjemný v té puse. Jo, tady to je pocit, nebo tohle je to, co jsem ještě nikdy nezažil. Ne. Palivostí, ne. Chápu, vím co následuje, vím jaký tam ne. Jsou ty stádia, vím jaký jsou fáze. Ja. Na to si člověk jako dá i zvyknout. Myslím si, že na tohle si člověk prostě jako nezvykne. A je to extrém. Jako fakt je to extrém, špatně se to poliká, špatně se to snáší. A můžu říct, že mě fakt jako chvíli potom, co jsem to dojedl, tak mě opravdu bolela i pusa. Mě ještě teď bolí jako v krku, asi možná to, jak jsem to vyblil. Je to možný. Mě se to ještě jako vrátilo zpátky. Je teda zajímavý to, že jsem jako nevyblil vůbec jako dnešní stravu, ale čistě jenom ten chip. Když jako... Mě zajímavý, nicméně tady ten smajlík, co ukazuje, tak ukazuje prostě minimálně na 50% pravdě. Vlastně na 100% taky si odplivnul jakoby na ten kousek, jenom že jo. Že prostě to nejde to spolknout, je to hnusný. Ta konzistence toho je fakt jako špatná. A ale jo, jako snědli jsme to, vole, vyblili, nebo vy to, ale už nikdy víc, nikdy to nechci. A teď je mi třeba líp, než jsem byl ještě před 3 minutama. Já si myslím, že tohle bohatě jako pro tohle video stačí. Úplně, že jo? Úplně. Tak jo, parto, díky, že jste to dokoukali až sem. Já se všem omlouvám za to, že jsem to nezvládl tak, jak... Vlastně jsem to asi zvládl podle toho očekávání, co vy jste si přáli v našich komentářích. Takže ano, nezvládl jsem to. A za nás díky. Mějte se hezky a samozřejmě nezapomeňte dát like, follow, napište nám nějaký komentáře, klidně napište, co máme zkusit příště. No. A uvidíme se u dalšího videa. Čau. Čus.